dělej. Mé jméno je Antonín Dolní. Přijeli jsme zde. Já jsem Standa. S kolegou natáčet dokument o tomto lese. Ztrácí se tam lidi. Já to řeknu. Ztrácí se tam lidi. Dějí se tam divné věci. A my jsme to přijeli natočit. Všechno natočit. My. Jsme to slyšeli od našich kamarádů, že se tam ztrácejí lidi. Sice už jsme nevěděli dlouho. Možná jsou mrtví. Aha. No tak. Jak je tady hezky. Za chvíli se vám budeme hlásit s rozhovory s místními občany. No. Natočili jsme. Jdeme hned. Jo. Jdeme. Dobrý den, nemůžu se vás zeptat, tady v tom lese, co je pravdy na tom, že tam straší? Ne, s tím vás. Prosím vás, můžu... Dobrý den, babičko, můžu se vás něco zeptat? Dobrý den, panáčku. Co je pravdy na tom, že tam v tom lese straší? To já nevím, ale nechcete met? Ne, děkuju, mě by jen zajímalo tam v tom lese, jestli se tam třeba nestrácej lidi nebo tak. A tak vajíčka. Ne, vážně ne, děkuju. A tak buchty. Ne, taky ne, tak děkuju, naschledanou. Pozdrav pambu, panáčku. Ale už leze. Dobrý den. Dobrý. Můžu se vás zeptat, tam v tom lese dá se tam stanovat? No, ne. Je to rezervace. A to by to byl takový problém. No, prej se tam ztrácejí lidi. Jako vážně? No, opravdu. No jo. A to je jenom pověra. No dobře, no. Tak naschle. Dobrý den. Můžu se vás zeptat? My tady máme informace, že v tomhle lese se ztrácí lidi, tak by mě zajímalo, co je na tom pravdy. Vím, že minulý rok tady šli nějaký dva se ztratili, ale nevím, nic zvláštního jsem jinak tady neviděl. Jo a vám třeba se tady nic nestalo? Ne, ani klukům z pluku se nic nestalo. Mhm, no tak děkuju, no. Prosím. Naschle. Tak. Za chvilku se vydáme na cestu do lesu. Tak, styk a vyrážíme. Jdeme. Baterky máš? Ano jo. Myslím, že jo. Takže vážení diváci, nemáme tolik materiálu k nahrávání, takže naše záběry musíme na chvíli přerušit. Za chvíli se vám budeme znovu... Tak už jsme na cestě asi půl hodiny. Odvaha síla nám teda zatím nechybí, že? Že bys to vzal třeba. Počkej chvíli, věnuj se kulturní činnosti. Tak. Ježiš, docela výstup. Tak a už se blížíme k lesu. Přesně jak nám radili vesničani. Za chvíli vstoupíme do lesa. Tak, a jdeme. Nikdo se nebude flákat a přidáme. Pěkně. Pochodujeme do lesa. Tak. Vesničanů prý už do lesa skoro nikdo nechodí. Tak. Dostali jsme se
Hra dvouroští rovněž. Tak musíme najít hodné místo pro stan. Tak jsme asi našli místo pro stan. Tady jo, dobrý. Tady bych to nechal. Někoho ta cesta zmohla. Já bych se šel klidně ještě proběhnout, proskočit. Zas taková hruza to nebyla. Jo. Tak. Tak honem, honem a postavíme stan. Jak za chvilku budeme mít večer. Ne, jdeme stavit. Standa zatím pěkně rozvinul stan. Tak. A už začne zatloukat koliky. Jdeme tam kladítko. Mělo by tam být u koliku. Aby by je kladívko u koliku. No já ho tam vždycky dávám. Musí tam být. Tak tento tajemný les skýtá mnohá tajemství. Tam kladívko není. Mnohá tajemství skýtá tento les. Ale strašný, jsi nevzal kladívko. No. Bože. Možná. Tak. Tanda to asi zvládne sám. Vypni to a pojď mi pomoct. Aha. Tak asi nezvládne. Potřebuje pomoc odborníka, je? Který nevzal kladívko. No. Tak a Tanda jde zabodnout poslední kolik. To si to mluví. No. Tam jsme fakt pěkně postavili. Je to. Tak a jdeme dovnitř. Jdeme spát. Jo. Tak to je náš velký stan. Ale honem. Tak už bydlíme. Chceš napít? Ale jo. Se poliješ. No dobrý, to stačí. Jaku? Si budeme za chvíli spát už. No. To tak vypadá, za chvíli nám padne tma. Kolik je? No tak to já nevím, já nemám hodinky. No. Tak bude tak na už tak půl sedmi. Další záběry. Budou přítomně až zítra. Loučí se s váma Tonda. Standa. Standa. Dobrou noc. Co to je? Tondo. Tondo, vstávej. Co to je, bože? Co to je? Stávka. Jo, no. Honzo, pojď mi kameru. No. Mé jméno je Petr Machálek. A jsem začínající režisér s přáteli, které můžete vidět v mém pozadí. Teda ne jako v pozadí, jako za mnou. Promiňte, já jsem trošku nervózní. Tak jste mi to přáteli, putujeme do těchto lesů, kde na nás čeká film, na který jezdíme již několik let, ale letos je poprvé v těchto lesích.
další zprávy nahrají nejspíše, až dorazíme do tábora. Tak jsem zpátky. Tu kameru si ještě nechám, jo? Jasná věc. Tohle je Honza Slepák. Pro naše filmy píše scénáře a vymýšlí náměty. Je to pohodář. Skvělej kluk. Jo, hele. Pochlubil se z té svý zprávy o tvým velkým vzoru. Já bych tomu neříkal přímo jako vzor. No, Peťan se totiž už pátým rokem učí kung fu a jeho velký vzor je Jackie Chan. On má všechny jeho filmy. Nech toho. Hele, vypni to a pojď se taky najíst. No jo. To je krása. Pole, louky, lesy, láně. Teda, lány. Tak pojďte, hoši. No jo. Hele, vyhláška. Pozor. Z důvodu opakujících se záhadných zmizení v našem lese, viz houbař Vomáčka, či skupina turistů z MB, je vstup do lesa zakázán pod pokutou 300 kč. Obecní úřad Horní Stakory 1957. Kluci, tam nesmíme. Tam nesmíme, tam se ztrácejí lidi po stovkách. Co zas má? Že to tady vůbec vydrželo, že je to tak starý. Pojďte jdem. Co děláte? Pojďte ne. No pojďte. Pardon. Kudy dál? A mě nikdo neřekl, že tady bude takový rozcestí. Já zkusím zavolat tomu Mírovi z tábora. Kurva. Ten nemám signál zase. Ale tak půjdem třeba tudy, ne? Tak co se může stát? Pojďte jdem. Myslíš, že se do toho tábora dostanem? Snad nevěříš mým vůdcovi. Dělej! Hej, bude snad tu, hej. Bože, bože. Až ho najdou, tak půjdou po nás. Zavřou nás. A víš, co s tebou udělají ty vazby ve vězení, když se tam jdeš osprchovat, tak tě někdo hodí na zem mejdla, řekne ti, aby se sebral a... Zahrabujeme ho pod listě a necháme ho tady, a když tě někdo bude ptát, tak ho neznáme, jo? Joj, dvojce. Jseš v pořádku? Žiješ? Ty spadl asi z 10 metrů. Neotravuj. Můžeš chodit? Ne, asi volaj se spadnu. Pojď, zvedej se. Já si to všechno tady vyfotím. Zmotně. Jau. Unesu. Jak daleko to ještě může být do tábora? Nevím, tak 10-15 kiláků. Tak to teda ne. Máš strašně špičatý záda. No, to víš, že jo. Tak postavíme stan, no a zůstaneme tady přes noc, jestli se mu ta noha nezlepší. Ve stanu ještě všichni spěj, jsem řekl, že si tady natočím přírodu. Doma aspoň ukážu, že jsme byli v pěkném lese. Zvířátka tady jsou. Hele, budka. Ha, pro ptáčky. Srnka? Ne. Co to je? Pane bože. To je... Bože. Hoši! To je oběšené. Hoši, staňte. Bobě.
ještě. Vidíš to tam, vzadu. Pojď sem. Koukej na to. On byl asi jen jako pověšený. Třeba se tam jenom protahoval. No a zkusím ještě ty policajty. No furt nemám signál. Tak se nejdřív najíme a vyrazíme pak. Zkus to ještě jednou. Kolikrát to asi budu zkoušet? Tady policie Mladá Boleslav. Jo, tak fajn. Já jsem Jan Slepák a volám z přírodní rezervace Vrchbaba u Kosmonos. My tady s kamarádama jsme našli v lese oběšenýho člověka. Ano. No, co máme jako dělat? Vyčkejte na místě asi 2 hodiny, najdeme vás. Jo, děkuju, tak náschle. No tak paráda, máme tady prý asi 2 hodiny počkat a přijedou. Tak pojďte, jdem zatím ke stanu. Tak ve stanu jsou ty všichni po obědě. Já jsem se vydal, že ještě natočím pár záběrů. A teď vás asi opustím, až musím vykonat potřebu. Co tady je? Jaký holiny? Co to je? Bože, to je ten oběšenec. Bože! Come on, kamera, dobrý. Tak jo, můžem. Ne, dobře. Já to postartu. 3, 2, 1. Jak to tak vypadá, jak se nám tady někdo bál a strachy utek. Až tohle uvidíš, tak se nad sebou zamysli. Tu kameru si mohl aspoň vrátit, když se s ní mohlo něco stát. Nefoť mě. Když se s ní mohlo něco stát, nechat jí tady takhle v lese. Že jsi blbej. Jdem. Pojď. Hele, zkus mu ještě zavolat. Jo. Ne, má něco s displejem, hele. Hele, ty jsi jistý, že jsme šli předtím tudy? Já vím, já se o cestu nestarám. Nech mě, prosím tě, pojď, jdem. Co děláš? Jau! O prdele! Co to bylo? Ježiš. Co je? Co to dělá? Jau! O bože, kde je Peťan? Co to děláš? Ne, nech toho, pojď! Pojď onem! Ježiši, on je mrtvej! Bože můj! Nech to! Ono něco zabilo! On je fakt mrtvej, pane bože, co budem dělat? Je náš stán! Naše věci! Pojď pro to, honem! Ježiš!
Ježiš, kam to všechno zmizelo? Něco po nás jde, vyměň to nejdůležitější a zdrháme. Určitě nechám tady věci za několik tisíc. Dělej sakra, musíme jít. Pojď, pober to všechno, ne. Co to je? Blížíme se k vám, jste dokonce na dohled. Dostaneme se někdy odsaď. Jak to mám asi vědět? Sakra, musíme se odsaď dostat. Já ale nemůžu, já jsem na pokraji vyčerpání, mám žízeň, já chci spát. Nemůžem tady zůstat. Musíme pokračovat. Ale já nemůžu. Udělej to pro mě. Tak jo. Tak jde, musíme se najít nějaký místo na přespání. Na otravu už. No. Je večer a my jsme našli hodné místo na spaní. Jsme na pokraji smrti hladem, únavou a vyčerpáním. Naše věci jsou v tahu a kamaráda Petra Machálka nám někdo zabil. To je to dobrý kluk, dobrý kamarád. Tak ho myslíš vážně, jo? Ne, byl to idiot. Ahoj Petře. Vzpomeňte na něj proto s úctou. Vynesl do našich životů tolik potřebné světlo a položil svůj život na oltář filmu a my jsme mu za to velice vděční. Byl to opravdu zlatý člověk, který se jen tak nevidí a nikdy už ho nic nenahradí. Měli jsme ho rádi. Bože, pomoc! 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 Utíkej! Dělej, pojď! Pojď honem! Sakra, pojď! To je! Pojď! Ne! Dělej, zdrháme! Dělej, pojď! Pojď! Pojď tam, milé! Dělej dolů! Dělej, jde po nás! Honem! Na, vem si tu kameru! Já se ho zbavím, dělej, vem si ji! Dojďte tady! Měli bysme dokončit hey! Tvojí práci. Co to děláte? Tak je! Dokonči to. Chutná?
Cause I let you stay.